Ahoj z Dolní Moravy. Ode dneška je lanová dráha v provozu každý den, což znamená, že můžete vyrazit do našeho trail parku. No a protože jsme letos naše sedačky obohatili o držáky na kola, pojďte se podívat, jak správně nasazovat, jak nastoupit i vystoupit. O víkendu samozřejmě nemáme v provozu jenom lanovou dráhu a trail park. Do denního provozu přechází i mamutí horská dráha nebo mamutíkové zážitkové parky. O víkendu bude mít dále v provozu i další atrakce. Více najdete na našich webových stránkách. V minulém díle DMTV jsme mimochodem soutěžili o celodenní bike pass a tato soutěž potrvá až do 31.5. Pokud jste se tady ještě nezapojili, podívejte se na poslední video a napište do komentářů správnou odpověď. My se na vás budeme těšit zase příště, třeba tady o víkendu už na Dolní Moravě. A ahoj. Dolní Morava. Hory zážitků.